Měsíc vám krade spánek a tady je, jak to funguje. Víte, proč se probouzíte rozlámaní, i když spíte 8 hodin. Není to vždycky kvůli matraci nebo večerní kávě. Měsíc ovlivňuje naše biorytmy mnohem víc, než si myslíme. Za úplňku je tělo v režimu zvýšené bdělosti. Spánek je povrchní, neklidný a často se budíte. Na ubývajícím měsíci naopak tělo snáze uvolňuje únavu, sny jsou živější a odpočinek hlubší. Ukazuje se, že kvalita spánku závisí nejen na zvicích, ale i na kosmických rytmech. A když znáte svůj lunární cyklus, je snazší pochopit, kdy je lepší jít spát dřív a kdy si můžete dovolit zůstat vzhůru déle. Chcete vědět,